Takže v tomto tutoriálu si řekneme něco o tom, jak využít nástroj Emaze. Nástroj Emaze najdeme na adrese emaze.com. Klikneme a vidíte Emaze online prezentace. Po kliknutí se dostaneme na tuto úvodní stránku, kde je potřeba si vytvořit účet. Já už účet mám, takže už jsem rovnou tady přihlášená. Nyní si řekneme jenom pár slov o tom, k čemu vlastně tento nástroj slouží Emaze. Můžeme v něm vytvářet hlavně prezentace, ale kromě prezentací i třeba pozvánky, vizitky, nějaké digitální příběhy a podobně. Ty prezentace jsou pěkné, jsou takové živé, jsou jakoby filmy, jakoby videa, někdy takové jako 3D dokonce. Vypadají moc hezky a přitom jsou velice jednoduché. Vybíráme z určitého počtu šablon, která se nám nejvíce líbí a velice jednoduše vytváříme tyhle prezentace. Existuje zadarmo verze, proto to používáme. Samozřejmě existuje i verze placená. Ta verze zadarmo je omezená. Prezentace jsou vždy veřejné, nemůžeme je mít soukromé a nemůžeme si je uložit na svůj počítač, jsou vždy online. To znamená, vkládáme je na jiné stránky pomocí odkazů nebo pomocí zdrojového kódu. Můžeme do této prezentace převést i existující PowerPointovou prezentaci, kterou už třeba máte, anebo tedy vytvořit novou prezentaci. Takže klikneme na Create New Emaze a tady si nabídky toho, co chceme vytvářet, vybereme prezentaci. Jak jsem říkala, existuje několik předpřipravených šablon a tady si můžeme vybírat podle tématu business, vzdělání nebo umění. Tak když si vyberu vzdělání, tak mě to najde různé šablony, jak vidíte. A my si zkusíme třeba tady tuhletu takovou zajímavou galerii. Takže dostali jsme se do této galerie a vyzkoušíme si, co všechno tato prezentace umí. Nejjednodušší je vytvářet text, přidávat obrázky, můžete přidávat i média a nebo nějaké tvary, či spolupracovat s Google dokumenty a dají se vkládat koláčové grafy, tabulky a podobně. My se podíváme jenom na to nejjednodušší použití. Takže vidíte, že už máte tady předpřipravené, jak ta stránka může vypadat. Máte tady nějaký nadpis, text, obrázek, další text. Všechno lze různě přesunovat, hýbat s tím, případně to můžeme úplně smazat, když třeba tento obrázek nechceme. Kliknout na Delete, obrázek zmizí, můžeme si najít obrázek jiný. Můžeme ho najít na Instagramu, na Facebooku. Vidíte, že se připravují další možnosti, nebo z počítače stáhnout, nebo tedy nahrát z vlastního počítače, anebo stáhnout z webu. Na webu můžeme hledat obrázky i pomocí vyhledávače. Třeba napíšu, já nevím, medvěd. Zkusíme, jestli to reaguje i na češtinu. Ano, reaguje, našlo mě to nějaké obrázky medvěda, takže mohu použít. Tady můžu pak napsat nějaký text. Třeba medvěd žije v Antarktidě. Tento text můžu všelijak upravovat. Tady se mi objeví upravovací tabulka. Můžu měnit barvu třeba, nebo pozadí a tak dále a tak dále. No. Tak, když si přidat další slide, tak tady kliknu na Add. Můžu si zase vybrat. Můžu si vybrat třeba takovýto slide. Tady už vidíte, jak se vlastně pohybujeme v té takzvané galerii. Tady můžu samozřejmě nahrát jiné obrázky, cokoliv změnit a tak dále. Přidám další obrázek.
Tady třeba zruším tento obrázek a přidám obrázek třeba přímo z počítače. Tady, tak dáme tam třeba přímo logo, e-mails. Vyberu tady nějaký obrázek, třeba obrázek naší školy. Tak, není příliš malý, tak ho zkusím trošku zvětšit a tak dále. Takže tímto způsobem vytvoříte celou prezentaci. Ve chvíli, kdy máte prezentaci hotovou, dáte save, uložit. Nějak to nazveme, tady to je ten defaultový název, my to nazveme třeba medvědi. Tak, nemůžu jí dát soukromou, kdybych na toto klikla, tak mě to pozve do placené verze, ale dám uložit. Tak mám uloženo, vidíte. Nemohu stáhnout to zase jedině v placené verzi, ale mohu sdílet. Tak a vidíte, že mohu sdílet kromě různých sociálních sítí, mohu sdílet pomocí odkazu anebo pomocí zdrojového kódu. Zkusíme tady tuto možnost kopírovat a podíváme se, jak lze vložit na TwinSpace. Tady si otevřu libovolnou aktivitu v TwinSpace, aby jsme se podívali, jakým způsobem to funguje. Vyhodím tady ten obrázek, který tady je. Tak, abychom mohli vložit, vzpomeneme si, že když chceme vkládat na TwinSpace jakýkoliv zdrojový kód, musíme zmáčknout tlačítko zdroj a pak už můžeme vkládat a uložit. Vidíte, že prezentace je zde. Takže vidíte, že je to velice pěkná, atraktivní prezentace, kterou vytvoříme velice snadno. Tak, děkuji za pozornost.